Čau! Já se jmenuji Klára, takže já bych asi nejradši jela na videokem. Je to z jednoho důvodu. Ráda bych natočila videa, které jsou úplně skvělá. Ale ne. A co se týče toho ideálního dne, no, určitě bychom měli dostat nějakou snídaní, kterou nám připraví někdo s láskou. Jako to na kempech bývá. Co si myslíte, že dostanete něco na jídla? Tu máte, že vám to připravím? Jako? Tak jo, tady máte hranici, to si jděte třeba. Tak bychom si měli dát rozcvičku. Takže děti, dneska si dáme na zahřátí pouhých 50 dřepů a potom obyčejných 100 kliků. To dáme, ne? Však co? Ale, teď já jich tolik neudělám. Hele, já si ty pravidla nevidíš, takže dělej, ať už tě vidím nějak taky. Co? Že? Dělej! OK. Ještě zapomeň, jak jsi holka, nebo co? Jo. To mě nezajímá. Co? Mám hlad, co bych si asi dala. Jakože už fakt dlouho jsem nejedla. Dějte, co to je? Já jsem našla papání. Dívejte, to je mňamka, to se najím. Wow, tohle ne. Wow.